Ahoj všichni, na dnes si připravím samuraj a opečené brambory. Kilo a půl brambor si nakrájím na čtvrtky. Čtyři cibulky, ty si taky nakrájím. Kilo vepřového masa, pokrájím si ho taky na kostičky. A tady mám dvě velké papriky a půlku červené papriky, která mi zbyla. A tři rajčata. Takže ty brambory si nakrájím na čtvrtky, posypuju si je kořením a dám si je do trouby péct. A když mám všechno nakrájené, maso, cibuli si dám, cibuli taky, rajčata, papriky taky, brambory takhle na čtvrtky nakrájený. Cibuli si dám na olej osmažit. Do masa si dám zarovnanou lžičku soli. Zarovnanou lžičku kmínu letýho. Tři vrchovatý lžičky papriky. Zarovnanou lžičku pepře. Jeden bobkový list. Až budu mít osmaženou cibulku, dám si tam dusit maso na půl hodiny. No, teď si tam dám to maso. Na půl hoďky. Nechám to půl hodiny dusit. No a zatímco se mi dusí maso, tak si dáme tam brambory, sůl. Jednu zarovnanou lžičku curry. Tady mám koření na brambory, tak si tam dám jednu lžičku zarovnanou. Naleju si tam takhle trošku oleje. Všechno si to promíchám. Svým kořením. Všechno si to vysypu na pečící papír. Rozprostřu a dám do trouby, dokud mi brambory nezměknou a neopečou se. To je zhruba tak 3/4 hodinky. No, do porušeného masa si dám ty papriky a rajčata. Tak
promíchám. A 20 minut ještě dusím. V troubě mám ty brambory, ty se mi pečou. No a když mám maso měkké, zeleninu taky, tak zarovnanou lžíci polohrubý mouky, takhle si to popráším. Pořádně promíchám. Přiklopím a nechám 2 minuty ještě povařit a je hotovo. Brambory už mám taky pečený, takže vám ukážu výsledek. Tak a takhle vypadá samovar s opečenýma bramborama. Kdo má rád ostré, může si tam přidat trošku chili, ale my ostré nemáme moc rádi, protože nám to kazí chuť. Takže opečené brambory a samuraj. A počítala jsem, nakolik mě vyšel oběd. Maso 100 korun, paprika, rajčata 20 korun, brambory 25 korun a počítala jsem cibuli 5 korun. Takže oběd mě vyšel na 150 korun, ale mám oběd pro 6 lidí. Takže pro 6 lidí za 150 korun jsem si dneska uvařila. No a myslím si, že si na tom pochutnají. A není to časově náročný. Je to poměrně rychle hotový. Vepřový maso je taky poměrně rychle hotový nebo měkký. Takže se to všechno dá. No tak já se pro dnešek s vámi loučím. Mějte se moc hezky a mějte se jako vždy moc dobře. Tak ahoj, příště uvaření s Jančou.